tradičnímu setkání seniorů v Lužické Sokolovně tentokrát připadlo datum 17. března. Otázku, proč se zde členové klubu seniorů setkávají právě na Josefa, nám zodpověděla jeho vedoucí Soňa Repíková. Je to proto, aby se ty seniori sešli, poseděli, povykládali, zase se viděli po delší době třeba. To tady tak začala jakási taková tradice, protože ples to jako neuspořádáme. A tak jsme si řekli, že po zimě, na jaře, jako, že se spíš sejdeme než v zimě. Oslavě svátku všech Josefů nechybělo bohaté občerstvení, tombola a ani kulturní program. Ten si zpestřili seniori sami poté, kdy jim pro nemocnost vypadlo vystoupení latinskoamerických tanců. Máme připravenou takovou malou scénku, co si připravili sami seniorky. V 6:30 bude losování tomboli. A kdo vám tu bude dneska hrát? Budou nám tady hrát duo Jitřenka, se jmenují, z Hodonína. Oni tradičně nám tady hrají každým rokem. Je tady i bohatá tombola, kolik tu máte cen a kdo se na ní podílel? Největším dárcem jako té tomboly je obecní úřad. Jako potom je to třeba Lutes, pak jsou to různé ty firmy, co tady se v Lužicích vyskytují. No, obchody. Spousta těch cen si donesou naši členové sami a dají je jako do té tomboly. Losování prostě bude trvat minimálně 2 hodiny. Členové klubu seniorů po celý rok organizují spoustu výletů a společenských událostí, jako například loňské lázeňské odpoledne, které chtějí letos zopakovat. Pověstná je také místní koláčková četa, která stejnojmennými dobrotami přispívá na nejednu obecní akci. Když začínaly nějaké akce tady, tak koláčky začaly být už tehdy drahé, to je tak 12 roků zpátky, co jsme to začínali. No tak s pár žensky jsme se dali dohromady, no a začali jsme to zkoušet v družině, v mateřské školce, prostě tam, kde nás pustili. No ale teda ty začátky byly kruté, protože jsme všechny takové po domácky, jak se řekne, no a tak myslím si, že už jsme se trošku toho naučili, myslím si to, ale teda máme furt se co učit. Je nás asi tak kolem 10-11, no a pečeme to na všechny akce teda, co jsou jakékoliv akce, hody, výročí školy nebo plese hlavně teda. No ale tak jako, to máme jako sponzorské dary, my to děláme za děkuju. A kolik bylo zapotřebí toho připravit na dnešek? No na dnešek jsme dělali jenom ze 4 litrů, to je tak 1600 koláčků. Ale jinak teda na hody, když jako jsou hody, tak to děláme dokonce i 2 týdny po sobě, protože to nezvládáme, protože to je 3 dny, jsou vlastně hody, takže to se spotřebuje daleko víc. No a to je tak z 10 litrů by se dalo říct, no tak to je tak 400 zhruba, no tak to je tak ty 4000 koláčků. O aktivitě zdejších seniorů a seniorek není pochyb. Při kulturních akcích vypomáhají v pokladně, zapojí se do charity a vůbec mají plno rozmanitých činností. Vnučku, no, jsem měla ve školce a strašně ráda chodí v kroji a ju teda v tom podporuju, protože moje děti všechny chodili v kroji a ve školce tady mají folklórek, kroužek jako folklorní a to. A tak jsem paní ředitelce jako slíbila, že jí s tím budu pomáhat. Takže já vždycky, když mají vystupovat, tak si jdu ty kroječky pozbírat, naškrobím to, nažehlím to, zase to tam zanesem. Potom, když mají někde vystupovat, tak jedu s nima, tam jich do toho pooblékám, aby byly hezké naše děti, protože když se soutěží, tak to musí taky nějak vypadat. Zas to potom pozbírám, dám to do pořádku a či budeme vystupovat v dubnu v Mikulčicích, tak to mám či všechno doma a čekání teda trochu víc práce.